Nazdar, tady Andy, já vás vítám u dalšího Random Vlogu. Random Vlog po delší době, jak už jste se asi zvykli. Důvod tentokrát k tomu je, že jsem absolvoval vyšší odbornou školu filmovou v Písku a dneska, právě počínaje dneškem, jsem diplomovaný specialista. Takže mě spadlo strašně moc stresu. Budu mít teďka víc času, za pár dní odjíždím na videokempy, což někteří asi víte. A je to hrozně super, jak jsem se chtěl s váma takovou touhle cestu aspoň podělit o ten zážitek. Je to fakt neuvěřitelný, já musím koukat někdo přes silnici. Po třech letech studia filmové režie, to je za mnou. Zatím si to ještě neuvědomuju. Jsme teďka s spolužáky slyšeli sednout, já jdu teďka jenom si pro jídlo, protože mám hlad, jsem ještě na ní neobědval, on už je nějak po 6. večer. Tak se tak nějak na oběd vo večeřám. No a je to za mnou, no. Co teď budu dělat dál, ještě nevím. Rád bych pokračoval ve studiu dál. Jestli to půjde, kde to půjde, nepůjde, kdy to půjde, kam to půjde, nevím. A v tuhle chvíli mi to jedno, neřeším to, protože vychutnávám si svůj diplom. Vychutnávám si to, že mám za sebou určitou etapu života, pokračuju dál samozřejmě. Jsem rád, že teďka přes léto snad budu mít díky tomu poměrně dost, a tady brečím úplně se zim, ale to je sluníčkem. Dost času na to se věnovat zase nějak další tvorbě, na videokepech, věřím tomu, že vyprodukuju něco zajímavého, doufám, že to foukání teďka přesně něco slyšíte, jestli ne, tak no tak ne, aspoň mi uvidíte, to je zase slzím, ale to jdu ve stínu. No a abych tady ten ranovolikam ukončil, protože vlastně má jediný téma bylo to, mám diplom doma, wow, Daniela Brda, this, diplomovaný specialista, to je krásné. No a taky abych netrhal partuliška, že youtuber teďka udělal maturitu, tak jako, no je maturita, to je první začátek, no, až si budete dávat maturitu každý půl rok, tak si pak povíme, jaký to je. Tak jo lidi, doufám, že teďka ty videa, co budou přicházet, s vám budou líbit a věřím, že se s některými z vás brzo potkám na videokempech a jestli ne, tak na nějaký jiný YouTube akci. Lidi, Andy končí. Čau!